Dobrý den, mé jméno je Filip Parták a pracuji ve firmě Megapixel. Teď vám představím novou digitální zrcadlovku Nikon D700. V balení společně s přístrojem najdeme baterii, její nabíječku společně se síťovým kabelem, propojovací kabel do televize i do počítače. Dále je zde popruh a krytka bajonetu. V přístroji kromě základního softwaru dostanete i zkušební verzi programu Nikon Capture NX2 a samozřejmě návod se záručním listem. Nikon D700 je profesionální přístroj kombinující přednosti svých předchůdců v podobě Nikonu D300 a nejvyšší třídy Nikonu D3. Spodní část je převzata z D300 a hledáček společně se snímacím senzorem z modelu D3. Ovládání je velice podobné jako u výše zmíněných přístrojů. Přibylo jen pár drobností, které však ovládání usnadňují nebo vylepšují. Základní parametry jsou snímač CMOS formátu FX, tedy velikosti filmového políčka. Jeho rozlišení je 12,1 megapixelů a citlivost snímače se dá nastavit od 100 ISO do úctyhodných 25600, přičemž tato citlivost sice vykazuje již velký šum, ale ne větší než jiné zrcadlovky na citlivost o mnoho nižší. Velkou předností je krásně velký a světlý hledáček, který je k nerozeznání od D3. Má také uvnitř 51 ostřících bodů, z čehož je jich 15 křížových. To zaručuje perfektně rychlé ostření za každé situace. Na zadní straně je 3-palcový displej s možností živého náhledu, který navíc přináší novou funkci vodováhy pro jednodušší udržení roviny. Celkové zpracování je velice precizní. Zrcadlovka se dobře drží i ovládá. Je kompletně utěsněná proti vnikání prachu a vlhkosti. Snímač má i funkci čištění čipu. Určení tohoto přístroje je pro člověka, který chce profesionální přístroj, jež má výhody Nikonu D3 a velikost Nikonu D300. Je to dokonalý doplněk této profesionální řady. Kompletní technické parametry a mnoho dalších informací naleznete na našich stránkách www.megapixel.cz společně i s příslušenstvím a kompletní nabídkou objektivů této značky.